Takže čauko lidi, vítám vás u druhého dílu ze hry Minecraft na serveru Hypixel. Jsem tu já a Sinclair. První díl vlastně byl Blocking Dead. A druhý díl dneska bude Creeper Attack, protože na Bounty Hunters nikdo není, takže jsem se rozhodl natáčet Creeper Attack. A vlastně takhle to bude postupovat za sebou. Takže když někdo bude třeba zítra na Bounty Hunters, tak budu natáčet Bounty Hunters. A vlastně takhle to bude postupovat a bude to taková jakoby menší série videí. A vidím, že tady teď hodně lidí nic není, takže jdu asi na jiný lobby, že je takový menší. No tak tady nikdo vůbec není skoro. Je asi to je. No, musím teda říct, že asi nejlepší hra tady je ten Blocking Dead. Potom zabil Farm Hunt, kde je hodně lidí. Takže dneska vám ukážu Farm Hunt. A vlastně tady tahle minihra spočívá v tom, že tady jsou jakoby lovci a určitý počet zvířat, jako hráčů, který se převlíknou ze zvířata, a ty lovci je potom budou muset hledat a zabít. To je podobný jakoby hide and seek neboli block hunt. Takže je to vlastně farm hunt, akorát to je že to spočívá v tom, že lovíte akorát zvířata, nebo se schováváte. A já jsem je někdy zkoušel taky vytrolit, jednou se mi to povedlo, ten tým těch, no jsem zrovna lovec, jsem chtěl trolit lovce, tak takhle vypadá tým jakoby lovců, má enchantly look, má mezený lovce. Jo, tohleto, to je jakoby, když dáte třeba mezi zvířata, tak to je jakoby bomba, která je jako ovce, takže potom můžete poznat, že někdo je animal, jako hráč, a oni jsem pustili za 5 sekund. Jinak luck, budu mít menší lagy. Vlastně takhle musíte hádat, kdo a co a jak. Kdo tu jak je a tak. Ono se to blbě dělá, když to jsou lagy. Ale jinak ale ta hra mě něco stěkneš. Ne, nějak moc oveček, ne? Jau! Tak tohle to třeba je hráč. Jau. To je pes rozbitý. Kde je ten pes? Pesan, kde seš? Tak já vám třeba ukážu tu ovečku. Jau. Ovce. A lak. No, půlku srdíčka, no, hezký. Vidíte za lagy. Jak si nás chce vytrolit, ale to se jí nepovede, to se jí nepovede. Takhle jakoby vypadá, že to bouchne. Bumbac. OK, takže tady žádný hráč není. Au. No, oni můžou být taky nahoře v té stáji. Ach jo. Au. Jau. Tady je ta slepička. Au. Au. Kde je sakra ta slepica? Ježiši, zvířata nás trolej. Sakra, kde je? Jau. Sakra, kde je? By byla schovaná tady za tím slnem? Ne.
To je vždycky můj úkryt. Se schovat za senem. Wow. Nevypadá, jako kdyby tady byl nějaký prasátko. Bát. No, tak nic. Ale je to taky celkem těžký, když hrajete za lovce, tak jako je poznat. Akorát poznáte, že kolem něj lítají bublinky. Teda aspoň já to poznám nějak. Ale ještě se nebyl tam v tom domě. Ups. Se automaticky spouští X-ray. Zase. Omlouvám se, takový menší. Jak bych to nazval. Pomůcka menší se mi spustila. Oni bývají tam nahoře a tam mě strašně dřív tady mě hrozně trolili. Jsem se nemohl dostat ani sem nahoru. Hop. Mumbác. Goodbye. Ok, takže všichni tu žijou, no, tak nic. Oni mi utekli. Kočičky milí. Kočičky. Fuck. Tady je žádná kočička. Sakra. Mě vypadává myš ze hry, jo, tak to je taky dobrý. Ale to je ten hráč, který byl v Blocking Dead v prvním díle asi. Tak to je teda fakt náhoda. Teda aspoň myslím, že to je on. Nebo jestli má stejný skin. Teda se do něj. Bumac. Promiňte za lagy. Tak tohle to vypadá, že to bude tak asi jenom na jedno kolo. Ale to je jedno, aspoň to je zábava. Ale ty lagy mě štvou. Končí to za 30 sekund a já můžu natáčet ještě 3 minuty. Takže říkám, akorát na jedno kolo to vystačí. Ale jinak doufám, že se vám toto video bude líbit. Dejte odběr, koment, like. Budu rád, i když se na tohle někdo koukne, jak zabijem zvířata. Ale fakt nevím. Jo. Počkej, tady se pohnula ovce. Aha, no, tak vyhráli zvířata, no. Ale ještě napíšu GG. A vlastně tak to by pro dnešek mohlo být tak asi všechno. Jo. Takže já myslím, že by tohle teda mohlo být pro dnešek všechno. Já se s váma loučím. A čauko!